To, co máme před sebou, je nově vyrobené TNS-ko. Kompletně. Konkrétně se jedná o sestavu, které se říká GC. To hlavní a nejsložitější je grafická karta. Jmenuje se BGD, což by mohlo znamenat barevný grafický displej. Je tu osazeno celých 64 kB videopaměti. Stejně jako u originální karty je výstupním konektorem 7-pinový pětikolík. Při osazování této karty důsledně doporučuji dodržet typy integráčů, jestli normální nebo šotky. Dají se tím ušetřit mnohé hodiny zbytečného laborování. BGDčko zobrazuje grafiku v maximálním rozlišení 512x256 bodů a dovede 16 barev. Přidružená karta obsahuje především adresové multiplexery k dramkám, které se prostě už nevešly. Nově vyrobeným kartám pochopitelně sluší čelíčka, vyrobit je ale není žádná legrace. Operační paměť u GCček bývá většinou 256 kB. Spolu s videoramkou je to už celkem slušná kapacita a je potřeba ji nějak ušetřit. Správu paměti má na starosti další karta, která se říká MAPF, karta mappingu paměti. Na mapce chci demonstrovat, jak snadné je vyrobit repliku TNS-ka. Tuhle kartu naprosto samostatně osadil a zaletoval můj 9letý syn. Takže nebát se a stavět. Součástky jsou dostání za pár korun. Dám svatou trojici zpátky do sběrnice a zbytek karet vlastně už ani není potřeba prohlížet, protože ten už je shodný s ostatními typy TNS-ek, takže byly předvedeny v předchozím díle. No možná by se slušelo taky ukázat, že tato věc se dá zapnout a že taky něco dělá. Mám tady hezký zdroj, který ukazuje proud, takže jsem zvědav, kolik to bude na těch 5V brát. Typoval bych něco kolem 6A. Odběr jsem vlastně nikdy neměřil, protože jsem vždycky tu věc pouštěl z nějakého ATX-ového zdroje a proud teda jsem nevěděl, ale myslím si, že to bude určitě podstatně víc než 6A. No, vida. 8,3, 8,4. Počítač tedy zdá se běží a žádá si, aby byl nakrmen nějakým systémem. Ale z jakého média? A teď je ta správná chvíle představit výrobek jednoho z členů pracovní skupiny TNS. A sice Omty emulátor nové generace, jeho autorem je Marek Guma. Vzpomínám, jak jsem mu kdysi ukazoval svůj výtvor, svůj emulátor. Tak na to koukal, říkal, no dobře, funguje to, ale mělo by to být na kartu a mohlo by to mít displej. A jak řekl, tak taky učinil a tohle je výsledek. Pomocí tlačítek se dají oběma harddiskům i oběma disketovkám přiřazovat image, které jsou nahrané na SD kartě, může jich tam být kolik člověk chce a snadno si je může volit. Takže Markovi musím poděkovat hned dvakrát. Za prvé za to, že vytvořil tuto užitečnou věc a za druhé, že mě zbavil strachu z jazyku C. Když jsem viděl program pro ten emulátor, jak je krásně napsaný, tak jsem si uvědomil, co jsem to zavola, že se 20 let tomu Cčku vyhejbám jak čert kříži. To se ale brzo změní a hodlám to hned na místě dokázat. Krok 1. Studium literatury. Krok 2. Zbastlení jakéhosi pofidérního kodéru PAL, tak abych mohl obrázek z TNS-ka nahrát přímo do počítače a nemusel to snímat kamerou z obrazovky, což je protivná věc. Toto je tedy palský kodér s obvodem TDA 8501. Uvidíme, jaké budou výsledky. Jo, takže žádná velká sláva to není, ale něco tam je vidět, takže pouštím Turbo Editor a sestavuji svůj první program v C-čku,
Je to programek, který napíše ahoj a vypíše čísla od jedničky do devítky. Čísla oddělí čárkou, na konci udělá tečku. Na řadu přichází kompilátor C, který ze zdrojového kódu C udělá assembler. Nenechme se zmást, že kompilér nepůsobí příliš kamarádsky, když je všechno v pořádku, tak prostě skončí a nic nenapíše. Důležité je, že po sobě zanechá soubor s příponou ASM, který okamžitě zpracujeme M80 a následně slinkujeme s C-čkovou knihovnou lib.tns, no a program musí běžet. Velká chvíle napětí právě přichází, napíše to něco nebo ne. První C-čkový program na TNS-ku, no je to tady, já žasnu. Ale to byla jenom odbočka, teď se vrátíme ještě zpátky k OMTI emulátoru. Při provozu je na displeji indikováno, které zařízení se právě používá a která akce se na něm provádí, čtení nebo zápis. Jak už bylo řečeno, pomocí tlačítek se dají vyměňovat diskety v pomyslných mechanikách a samozřejmě také harddisky. Tohle je jeden z demonstračních programů ke grafické kartě, je tady ukazována funkce Fill. Tohle demo se výborně hodí k testování nově postavených grafáren, protože se do videoramky nejen píše, ale hlavně se z ní taky programově čte. Když člověk netrvá na barevném obrázku, na barevném monitoru, tak má k dispozici 16 stupňů šedi a to je kvalita, na kterou už se dá celkem dívat. Jeden takový obrázek zabírá ve videoramce 32 kB. Teďka cvičně překopíruju jednu disketu na harddisk od uživatele 25, tam je místo, tam nic není, abych ukázal, jak hezky se na emulátoru zobrazuje právě probíhající akce. Mezi další krásné karty, které by v žádné replice TNS neměly chybět, jsou karty DA a AD převodníků. Za tyhle ty nádherné kousky děčíme Vítkovi. To, co se zatím nepodařilo nově postavit, tak to je klávesnice. Původních klávesnic je na trhu vleklý nedostatek, takže nezbývá, než si nějak vypomoct. Tady v tomhle případě je to klasická PS2. Dal jsem si záležet, aby psaní v Turbo Editoru bylo pokud možno komfortní, takže fungují normálně šipky a funguje také kopírování bloků přes Ctrl Insert, Shift Insert. Zdá se mi čím dál tím víc, že celkový dojem z počítače není ani dán jeho hrubou silou, jeho rychlostí, ale tím, jak komfortní má klávesnici a tím, jak kvalitní má zobrazení, jak kvalitní má displej. V tuto chvíli se vlastně uzavírá svým způsobem seriál o 8-bitových TNS-kách. Já bych chtěl poděkovat všem klukům z pracovní skupiny, poděkovat Alešovi, Markovi, Vítkovi, Danovi, Tomášovi za jejich neuvěřitelnou obětavou práci, za tu spoustu času, kterou věnovali překreslení karet a za to, že jsme se dokázali společně dostat z bodu, kdy TNS byla jedna velká neznámá, do situace, kdy před námi na stole stojí nově postavený stroj, nově postavená replika. Na úplný závěr musím ještě poděkovat všem, kteří vydrželi 2 roky sledovat tohle TNS-kový dobrodružství a kteří nás podporovali tím, že posílali nalezené dokumentace, kusy počítačů. Bez jejich pomoci by se to nikdy nepovedlo. Díky za pozornost a brzy na shledanou.